Tak dobré poledne a neokrávám přednášejícího o čas. Vítám vás na přednášce dopady GDPR na software a ochrana dat klientů nejen finančních institucí. Já myslím, že jste ze směrnici GDPR osobně setkali všichni. Já ze své profesní praxe, protože pracuji ve společnosti, která dělá software pro banky, tak vám můžu říct, že máme několik zákazníků jako bank a ani jedna neřešila to GDPR stejně. Jo. Každá prostě požadovala a potřebovala něco jiného od nás. Pan Radek Beneš se této problematikou zabývá, nezabývá se pouze touto problematikou, je soudním znalcem v oblasti kybernetiky, je soudním znalcem v oblasti odhadů ICT a myslím si, že je ten pravý, který nám tady o tomto bude povídat. Další věc, kterou já obdivuju, protože on má vlastně humanitní vzdělání, je právník, ale má přesah do IT, takže nepotřebuje žádného tlumočníka, aby nám IT-kům rozuměla. Takže já předávám slovo panu Radku Benešovi. Děkuji, dobrý den, hezké poledne, vážení kolegové. Já jsem nazval, jakoby, nebo přednazval tu svoji přednášku dnesku, protože je velmi krátký, jako na opravdu takové úvodní okénko, protože kdybychom měli na tu problematiku tak sedět, tak si myslím, že prostě několik mnoho dnů by nám nestačilo. Když jsme jenom probírali problematiku, kdy jsem byl v pracovní skupině pod úřadem vlády tady České republiky, vůbec jsme připravovali implementaci do našeho právního prostředí, tak to zabralo něco přes rok. Takže jenom jako pro představu, je to opravdu problematika velká. Já tady k vám budu mluvit jako k lidem, vlastně, kteří se zabývají vývojem softwaru, zabývají se tím, že budou určovat vůbec vektor a tu problematiku v dalších dekádách, takže já doufám, že to, že vás alespoň tímto krátkým příspěvkem zaujmu a budeme vidět, jakoby, no, o čem se bavíte, budete, vzpomenete si případně na tu přednášku na některé závěry. Pojďme do toho. Už jsem byl představen, děkuji za to moc krátce, možná jenom v tom kontextu toho řešení zde, co vůbec jako soudní znalec možná dělá, protože si to možná asi neumíte úplně představit. Soudní znalec je i člověkem, který se třeba účastní přímo s policií vyšetřování vůbec nějakých kriminálních činů. Vysvětluje soudu případně, jak některé věci fungují, jakým způsobem to má vůbec ty zásady do toho práva a tak dále, kde máme i některé trestné činy, které se přímo věnují našemu IT prostředí, ať už je to paragraf 230 trestního řádu, například víte někdo, 230, neoprávněný zásah do informačního systému, 231 a tak dále, nebudu vlastně vůbec jako trápit. Jsou to některé záležitosti, které samozřejmě se můžete ty nebo kdokoliv jiný dopustit v tom informačním prostředí, takže je potřeba spolupracovat s tou policií, kdy ta technika úplně překotně běží. Je velmi těžké se v některých věcích zorientovat a myslím si, že nám určitě zbude chvilka času, že vám někde řeknu nějaký střípek jako z praxe, abychom si to měli nějakým způsobem představit. Když se podíváte jenom jako na ty obory mé znalecké činnosti, tak ať je tam právě cybercrime, je tam samozřejmě kybernetika, což pro vás možná už zní trošičku archaicky, ale spadá nám sem i jak řekněme třeba forenzní zkoumání některých dat a takovéhle záležitosti, tak samozřejmě popis třeba některých systémů, jakým způsobem vůbec fungují a tak dále. A jelikož jsem utrpěl i vzdělání ekonomického směru, tak ještě právě ekonomika ceny odhady právě u těch IT projektů, což znamená, co ten projekt stál, co by mohl stát, jakou má hodnotu, prostě některá nehmotná aktiva ve smyslu, ať už je to třeba doménová jména nebo vůbec jako práva k tím a tak dále, a tak dále. Takže takovéhle záležitosti, tak to je náplní mé každodenní práce. Protože jsem duší bezpečák, díval jsem se jenom tak ohledem na minulý měsíc, tak jsem chtěl jenom, abychom se dostali na takovou jako společnou baseline, jak vůbec vnímám ten svět, tak se pojďme podívat, jako co vůbec se stalo minulý měsíc jako zajímavého za nějaké útoky. Pominu první bullet point, jako, který vypásl jako příkladu sem do akademického prostředí studentského. A nicméně, když se podíváme na některé ty útoky a jejich dopady, tak abychom si uměli jenom jako představit například těch 218 milionů záznamů z hlediska nějakých
jsou to webové hry, takže byly nějaké účty, nějaké přihlašovánky a tak dále. Když se podíváme, co se hezkého dělo na poli ransomware, a to vždycky jako noviny, jako když se někdy dívá prostě večer na noviny, co se jako hezkého dneska stalo v domově a ve světě, tak já se tak jako podívám, co se hezkého stalo na nového v domově a ve světě, ale ve smyslu bezpečnosti. Takže zase, když se takhle podíváme, ransomware, napadení za plat mám, kde jsem hospitalizován, nebo když se tam podívám na ty nemocnice jako a tak dále. Když se podíváme na nějaké úniky dat, opět máme tam třeba Mercedes a za plat mám, nemám, takže nejsem uživatelem systému Mercedes jako a tak dále a tak dále. V Číně opět mi nic ty technologické záležitosti neříkají, možná, že to dopad nahnená, když jsem to viděl, protože to bylo někdo říct. Jsou zpracovatele třeba některých služeb, které užívám. Nicméně, když se podíváme i na finanční záležitosti, tak opět se nám řešily zase nějaké záležitosti z hlediska, jak je to skimmingu, z hlediska bankovních karet. Koukám, že je napadeno Click2Go, což je nějaký platební systém v 8 městech a tak dále. Takže když se tak jako na to podíváme, jenom co se podíváme, a to je opravdu jenom za minulý měsíc. Tak nám to zhruba vychází z hlediska statistiky potvrzených databází číst, tak nám to vychází zhruba na 68 záznamů každou sekundu. Což znamená, to nám uniká prostě to ve světě někde letí a to jsou přesně ty data z těch systémů, které dnes prostě na ní spolupracujete nebo vás čeká na ní spolupracovat z hlediska toho systému a nejenom právě z hlediska bezpečnosti, kam si chci dostat. Takže právě k 1.11. jenom abyste si měli tak zhruba představit u těch potvrzených uniků, kolik zhruba těch dat, to je, o čem se vůbec jako bavíme. A do tohoto já se vlastně dívám profesně, kdy právě jako soudní znalec řeším ty kriminální činy, počítačové, ať už to zločiny, přečiny a tak dále, z hlediska toho českého prostředí a IT prostředí, kdy důležité je možná si uvědomit, že dnes nebojujeme proti tím, řekněme, jednotlivým hackerům, tím jednotlivým útočníkům, ale je to celý ekosystém prostě pachatelů, který mezi sebou spolupracují, prodávají si různé služby, systémy, spolupracují prostě na tom útoku. Cybercrime as a service, určitě věc, jako která vám se říká, což znamená, proč by se měl prodávat nějakou zranitelnost za povozovkách pouhých jako $1,000,000, příkladu, jako to bylo dříve, když ho mohu nabídnout ke stažení za $100, ono se dostáhne skoro 1,000,000 uživatelů, což je prostě výsledek úplně jiný a tak dále. Takže když to převedu, aby se nebavili čistě v abstraktu na nějaký konkrétní český případ, měli jsme k příkladu zajímavou trestnou činnost, kdy se nám zbíhaly hlášení z celé České republiky, docházelo k čerpání finančních prostředků v rámci nějakých úvěrů online nabraných zřízených účtů, některých online jako a tak dále. A my jsme nemohli vypátrat mezi těmi poškozenými, jaká je tam souvislost. Úplně různé věky, různá místa z České republiky. Nemohli jsme vlastně přijít na toho společného jmenovatele, co je mezi sebou odpověď. Nakonec jednotlivými dotazníky a tak dále jsme na to přišli. Byl to právě systém a byl to systém ubytovacího zařízení v Praze, kam se skenovaly doklady, zadávaly právě škrá data a tak dále. A z toho ty data vnikaly a na základě nich se ta data o těch jednotlivých ubytovávaných zpracovávala tímto nekalosoutěžním a samozřejmě kriminálním způsobem. Což znamená jednoduchý, konkrétní případ toho, jakým způsobem i na území naší České republiky se nakládá s těmi osobními údaji, kde já ty osobní údaje prostě vnímám ta data a jejich jedna množina osobní údaje, jakým způsobem se vůbec zneužívají u nás právě v České republice. Tak a o čem chci hovořit, a to byl ten oslý můstek jakoby k tomu GDPR. GDPR slyšeli jste o něm všichni. Kdo slyšel? No, výborně. Slyšeli. Víte, co je obsahem? Les rukou, teď čekám, co? Zhruba, aspoň, výborně, skoro třetina. Tak, mimochodem, existuje takový vtip, že protože jak technika ujížděla tomu právnímu prostředí jako desetiletí v celku, což znamená,
na začátku si úplně pamatuju, když jsem začal chodit k soudu a tam se vůbec jako řešila místní příslušnost, což znamená v okamžiku, kdy já nevím, řeknu, byl nějaký poškozený, který letěl někam na dovolenou, on to byl, řeknu, slovenský třeba kolega, který si objednal přes českou online, českou kancelář, nějaký zájezd, něco se mu stalo v Řecku, kde se to vůbec má řešit, jako kde vůbec máme tu jurisdikci jako na tom internetu, jako takové záležitosti. Takže od toho, řekněme, neřízeného stavu, kdy ještě dnes nejsou dořešené jako spousta věcí. My chodíme třeba na domovní prohlídky, kde máme nařízené od soudu prostě konkrétní místo domovní prohlídky, jdeme tam se podívat do nějakých strojů a samozřejmě zjistíme, že data jsou uložená v úložišti, že jo, třeba Microsoftu třeba, takže někde prostě z hlediska různých destinací, když tak řeknu, v Unii, dneska už Unii, ale nicméně, a řešilo se, je to vůbec, můžeme vůbec ta data zajistit, je to vůbec jako přípustné a tak dále a tak dále, je to ještě dneska prostě problematika pořád velmi špatně uchopená, takže po této jakoby eskalaci těch záležitostí, jakým způsobem vůbec uchopit právně tu techniku, se došlo k tomu, že právě GDPR jakožto regulace, která dopadá právě na techniku, je pomsta právě právníkům a tím technikům, jako typu tady to máte zpátky a teď se s tím jako s tou regulací zkuste nějakým způsobem poprat. Takže pojďme se na ní podívat. Účinná je už téměř rok a půl. Do našeho právního prostředí právě zákonem 110 z roku 2019 se nějakým způsobem implementovala s nějakými drobnými úpravami v těch mezích, které vůbec to nařízení, a je to nařízení, vůbec povoluje. Z hlediska vůbec té úpravy ochrany osobních údajů, je to právě, říkáme tomu jako lex specialis, což znamená nějaký speciální právní předpis, který nejtěsněji doléhá k té problematice těch osobních údajů, což znamená jakýkoliv váš systém, pokud by se řešil právě z hlediska té ochrany osobních údajů, tak by toto bylo tím nařízením, jehož optikou by se nahlíželo potom jako na některé ty skutky zabezpečení a další záležitosti právě, kterým by ten systém měl odpovídat. Když se bavíme o těch informačních systémech, bavíme se o osobních údajích, tak vzniká neustále pochybnost, co vůbec ty osobní údaje jsou, jaká ta data v těch systémech vůbec jsou osobními údaji, kdy jsou, kdy už přestávají být a tak dále a tak dále. Takže schválně jsem vám do té prezentace vypsal ještě vůbec, jakým způsobem se díváme na ta data, co je osobními údaji, jsou to vlastně opravdu veškeré informace, které buď tam máme identifikované ty fyzické osoby, anebo jsou pomocí těch dat identifikovatelné, jednoznačně. Což znamená, jako když si vezmete třeba i z hlediska, třeba tady byl zmíněn ten bankovní sektor, když si vezmu z hlediska pojištěnictví, možná třeba i údaje typu žlutý Bentley by mohl být jako v Čechách jako osobním údajem, protože povede na třeba jednoho jediného konkrétního, jedinou konkrétní fyzickou osobu prostě u nás v České republice. Takže je potřeba si jenom uvědomit, ten rozsah je opravdu velmi, velmi široký a celku jsem se pořádně nesetkal s nějakým informačním systémem, který by měl aspoň nějaké tedy uživatelské rozhraní, kde by měla některá uživatelská data, některé osobní údaje, který právě podléhá na ochranu. Zpracováním je to velmi jednoduché, když si představíte, tak zpracování je úplně všechno pro vás. Což znamená, že jenom uložení těch dát je prostě zpracováním a pokud je máte, tak to si zpracováváte osobní údaje, což znamená, každý ten informační systém, jakmile ta data minimálně ukládá, tak už nějakým způsobem zpracovává. Takže to je jenom, abychom si uměli vymezit, zda případně ten váš informační systém do toho spadá nebo nespadá, ale domnívám se, že prostě expertně bychom hledali systémy, které by nám tam úplně spadly. Z hlediska toho, jak už tady zmínila i kolegyně, i s finančním sektoru, jakým způsobem vůbec přes rok a půl po účinnosti běží nám to všechno bez problémů funguje. Krásné je to, už nám probíhají některé kontroly, které nám zatím dávají relativně nízké pokuty, alespoň z hlediska České republiky. Pokud byste se podívali takhle přes hraničí z hlediska Evropské unie, tak ty pokuty jsou tam diametrálně větší, z hlediska řeknu půl miliardy jako přepočtu našich korun jako a tak dále. U nás ty pokuty jsou zatím velmi nízké. Jestli mohu, když tak nechám potom na konci místo na dotazy. Kdy z hlediska právě těchto záležitostí i historicky to zatím bylo, že vůbec jako problematika osobních údajů se u nás úplně příliš jako toho neřešila v těch informačních systémech. Podle toho to vypadalo.
A tak jak já se s tím setkávám v těch jednotlivých společnostech, jak se vůbec poprali do dnešní doby z GDPR, tak obyčejně se nějakým způsobem právě zabalovali nějaké obchodní procesy své vůbec, jakým způsobem tam interagují s nějakými informačními systémy, případně i kde mají nějaké obložiště, jakým způsobem ty informační systémy vlastně vůbec fungují. A dopady obyčejně byly z největší části právě do těch obchodních procesů jednotlivých dokumentů a tak dále, přesouhlasovalo se určitě, jako všichni si vybojí to, že vám přišlo minimálně jako 50 různých souhlasů z různých společností, prostě abyste souhlasili se zpracováním osobních údajů. A do té techniky těch dopadů bylo opravdu poskromno, maximálně z hlediska článku 32, který se věnuje zabezpečení vůbec toho zpracování těch osobních údajů, kde se mluví o nějaké pseudonymizaci, kde se mluví o nějakém šifrování prostě a tak dále, jako nějakých záležitostech základních pro nějakou bezpečnost. Chci vám právě přinést náhled trochu jiný, a to je, abychom se nemuseli věnovat jednotlivým těm dopadům z hlediska GDPR, protože to je opravdu jako několik dní, což znamená, tam to vede jako vůbec technice, tak jsem vytrhl alespoň zásady. To jsou ty jednotlivé, specifické vůbec jako oblasti, kterým se GDPR věnuje, když se vůbec GDPR zavádělo, kdy jeden z důležitých jakoby milníků nebo důvodů toho, proč nám vůbec GDPR vzniklo, bylo, že za to poslední vlastně už skoro 20 let tak neuvěřitelně vznikly samozřejmě technické možnosti, kdy to zpracování osobních údajů přesáhlo jakoby veškeré představitelné meze, včetně možností samozřejmě jejich zneužití. Takže když si vezmete dříve, abyste vůbec odcizili nějaké osobní údaje, řekněme desítek tisíc lidí, tak to byste museli přijet pomalu nějakou ještěrku, nějakým zvedačem, vzít si nákladňák a těžko by vás někdo nezahlédl dneska prostě v řádech sekund a to ještě všichni budou ozovka, jsme naštvaní vůbec jako na rychlost rozhraní k tomu disku, že jo? Protože to hrozně mrzí. Jako jinak už dneska jsme spojeni jako rychleji k internetu než k našemu disku. A takže prostě vůbec ten sběr těch osobních údajů, případně prostě jejich zneužití je velmi, velmi rychle prostě nebývalé opravy dosahu, co dříve nebylo, což znamená vzniklo vůbec GDPR, který nějakým způsobem uchopuje tu problematiku a říká, jakým způsobem bychom s ní měli pracovat. Jedna z těch důležitých zásad je odpovědnost. Odpovědnost, kdy správce, a to bychom si zase museli vysvětlit pojmy, ale představte si jej alespoň pro účel této přednášky, jako řekněme toho, kdo provozuje tu službu, jehož jsou ty data, kdo je sbírá prostě, protože jinak bychom se museli bavit o tom, kdo určuje účely a prostředky zpracování a tak dále, to bychom, myslím si, zabíhali jako zbytečně do některých detailů, tak má prvotní povinnost, a to je doložit veškeré ty záležitosti z hlediska toho dosažení toho souhladu, té compliance s tím oním nařízením. Když si vezmete z hlediska už jenom vašich systémů, když už vůbec existuje, řekněme, nějaké prostě auditní možnosti těch systémů, tak jakým způsobem se s nimi vůbec nakládá, protože obyčejně, co to je, jsou to obyčejně nějaký text, nějaký, prostě nějaký prostý text, jako prostě někde uložený, popřípadě někde uložený databáze, nikdo dneska moc neřeší, že by se to mohlo podepisovat a nějakým způsobem s tím prostě pracovat tak, aby byla případně zjistitelná modifikace v čase. Což znamená, obvykle, když se setkávám skoro s libovolnými elektronickými důkazy u soudu, tak to dopadá tak, že nevíte, jestli ta společnost případně nahrála tu událost na nějakou konkrétní osobu, nebo jestli je to opravdu pravda, po případě v jakém rozsahu. Protože řeknu příklad, dodnes u mnoha, a hlavně okresních, je to menších soudů, se dokazuje například elektronická pošta, e-mail klasicky vytištěným způsobem, jako první věc. A když si jenom jako vzpomenu jednou v uvozovkách vtipnou jako záležitost od soudu, tak jsem byl požádán o, řekněme, zjištění hodnověrnosti právě té elektronické komunikace, kde v rámci jednoho řízení se objevily od obou dvou stran ten samý e-mail, ten samý čas, ten samý subject, jako, a v těle byl úplně jiný text. Takže soud se mě zavolal, povolil jakoby, nebo nařídil spolupráci těch jednotlivých stran, aby jsem zjistil, který ten e-mail je tady pravý. Na konci jsem musel konstatovat, že ani jeden. Obě dvě strany využily možnosti správně modifikovat, jak se jim to v tom řízení nezrovna hodilo.
Takže tělním způsobem jako potom je smutná situace, když i řekněme jaké sofistikované záležitosti, jako jsou ku příkladu třeba Siemy nebo prostě takové jako záležitosti, které přímo vám řeší nějaký dohled, něco analyzují, uchvávají prostě nějaké logy, po případě i odlívají, prostě aby nemohly být jako modifikovány ani těmi silnějšími uživateli jako administrátory třeba a tak dále. A potom si nejste v čase dost jistý, jestli se vůbec jako praví nebyly modifikovány přímo pro konkrétní účel a tak dále. Takže jako určitě jedna z věcí, na kterou se hrozně zapomíná a kterou bych chtěl právě po tou odpovědností z hlediska toho GDPR vůbec jako říct, je podívat se na některé, my tomu dneska říkáme prvky vytvářící důvěru. Máme na to zase krásný zákon, který zrušil náš zákon o elektronickém podpisu 297/16 sbírky o službách vytvářící důvěru, takže na ně, když se podíváte, budou tam záležitosti, které znáte technicky, SSL-kový certifikáty, elektronický podpis, pečetí, vlastně pořád elektronický podpis, akorát pro právnickou osobu. Jako a tak dále, takže podívat se na to a případně zamyslet se nad tím, jakým způsobem to používat. A nemusí to být vždycky ty kvalifikované prvky, stačí i zaručené, což znamená nějakým způsobem aspoň vaše autorita, aspoň prostě zajištěná integrita, že jo, asi kryptografii a tak dále. Takže to jsou jako nějaké záležitosti, které aspoň doporučuji z hlediska té odpovědnosti, kdy ten správce, což znamená ten váš klient, nebo vy, jste povinni doložit vůbec jako někde. Další záležitost, účelové omezení, tam už se začínáme dostávat trošičku do problematiky vůbec funkcionality toho systému, kdy už nás to nařízení nutí, abychom najednou pracovali s nějakými daty nějak slučitelně vůbec s těmi právními předpisy, což znamená, mají být najednou zpracovávaly způsoby vůbec, který je slučitelný jakoby s tím účelem, jak byly ta data vůbec získána, sebrána. Když si to představíte jenom z hlediska zase jenom jako vývoje vůbec informačních systémů, jak si to představit? Představte si, že dnes s desítky let jsme pracovali na tom, že máme nějaké datové sklady, prostě jako, takže bereme data, soucujeme prostě někam, ať jsme s nimi schopni jako různě pracovat real time, nejlépe s jakýmikoliv ještě metadaty okolo, jako prostě a tak dále. A vůbec už nikdo neřeší jako typu, kde jsme ta data vůbec získali, za jakým účelem jsme vůbec získali, pro co je vůbec, když chceme nějakým zpracovat. Je to vůbec slučitelné s tím, co jsme vůbec kdysi tvrdili tím uživatelům, tím jednotlivým prostě fyzickým osobám, jako a tak dále. Je to vůbec jako souladu s právem. Takže to je jako další jeden z velkých problémů, který tam vidím, který se dnes vůbec technologicky neřeší. Takže dostanu se k tomu dál, potom vede to například na vůbec úplně nových, řekněme, nějakých metamodelů třeba nad těmi daty, jako co to vůbec je, kde se to vzalo, za jakým účelem jako a tak dále. Právě nezbytný dostat ve vztahu k účelu, pro který jsou zpracovávány, je to ještě rozšířené o tu dimenzi té minimalizace. Což znamená, vy v určitý čas potřebujete pouze určitá konkrétní data. Zase jako záležitost, jako informatici, prostě obyčejně veškeré data se slucují, zálohy záloh, existují prostě a tak dále. Ten princip toho GDPR právě jde na to, ne, měli bychom pracovat neustále v reálný okamžik vždycky s tím, co je nutně potřeba pro ty dané účely toho zpracování, což znamená jako z hlediska toho biznisu, uzavřeli jsme smlouvu, nějakým způsobem vyplníme, skončila. Například pro nějaké reklamace a tak dále potřebujeme úplně jiné penzum. Těch osobních údajů jsme potřebovali třeba pro doplnění té smlouvy a tak dále. Což znamená mít nějaký další možnost toho, v jakém stavu vůbec jsme toho procesu, jaké data by měly ubývat jako a tak dále. Což vůbec jako narážíme i na problematiku, zase dostanu se k tomu jako dál vůbec, že obyčejně se nerozlišuje zálohy a archivace a všechno. Jsou to jenom jako zálohy, které se ukládají, provozní zálohy, jednak jedné, které se ukládají prostě na nekonečně dlouhou dobu celku nebo po dobu, jako ten archiv, což právě archiv a záloha jsou úplně jiné záležitosti. A to jsme pořád jenom u těch zásad, to jsou jenom jako zásady, jo. Jednotlivé, u těch jednotlivých impactů, tam jsme šli jako do vyšších desítek, je to spíš šestovek.
pojďme na další tu zásadu. A ta zásada vůbec z hlediska toho, že bychom měli s těmi daty pracovat nějakým způsobem, aby byly aktualizované, aby vůbec reflektovaly ten stav těch jednotlivých subjektů údajů. Kdy tyhle ty záležitosti hodně vedou na to, že jednotliví provozovatelé těch systémů by vůbec jak měli vidět, jaké dopady a jsou tady mezi vámi bezpečáci mimochodem. Tak jako na půl, dobře. Protože když se řeší obyčejně a pořád získá, jako řekněme, přístup například podle ISO 27000, prostě analýza rizik klasická, která tyhle ty zásady vůbec nezohledňuje. Proč? Protože díváme se na to neustále z hlediska aktiv té společnosti, což znamená, co pro tu společnost, co pro toho provozovatele má nějakou hodnotu. Tohle to ne, tak nás to nezajímá, prostě, tak to je úplně jako z toho ne, úplně z toho pryč. Když to GDPR právě ten přístup jeho je, tak takhle vůbec ne. Nás v úzovkách nezajímá, zda ta společnost zkrachuje či neskrachuje, ale nás zajímá bezpečí jednotlivých subjektů, takže si musíte řešit pohledem rizik, jaká rizika to vůbec přináší. Pro ty subjekty údajů, že tato jejich data zpracováváte, kam to může vést, k čemu se to může zneužít, tak to se ta rizika plně vedou a tím tomu dávat nějakou hodnotu v té analýze rizik a nějak se k tomu chovat. Což znamená klasická prostě klasická analýza rizik právě podle té rodiny ISO 27000 vám jako nedostačuje, že to třeba tomu přijde další dimenzi toho pohledu. Ta přesnost vede ještě na to, že když si vezmu potom komplikovanost některých systémů, a už jenom jak jsem tam ukazoval ten to schéma jednoduché několika systémů, které byly jako z reálného prostředí, tak když si mezi ním představíte ty TLK datové pumpy, prostě jako tisíce jako různých záležitostí, tam se to synchronizuje jedno za nějaký čas. Teďkon neexistuje pořádně ani nějaký disaster recovery plán, který by zohledňoval právě jako typu, v jakém postupu to vůbec má jít, prostě jak se to má sehrávat. Takže když si vezmete, tak právě při opravě jako některých osobních údajů, dobře si představit například v řeknu exekutoři, nebo jako nějaké takové záležitosti určitě, nemocniční jako třeba záležitosti lékařské, kdy v okamžiku, kdy je třeba napadený nějaký systém, prošel by nějakým systémem obnovy, nepropsali by se tam nějaká přesnost jako některých dat, některé opravy, tak můžou vést až k tomu, že můžou nějak chybně identifikovat třeba vaši krevní skupinu, že jo, tak dále. Prostě jako některé zásadní věci, které můžou mít zásadní dopad jako na ty subjekty. Takže přesnost jako jedna z dalších zásad vůbec zpracování těch osobních údajů v těch systémech. Omezení uložení přesně vede na ty jednotlivé jako expiration date, řekněme, těch jednotlivých dat, což znamená, jakým způsobem, jak dlouho máme vůbec uchovávat a k jednotlivým účelům a tak dále. Já jsem se toto na vás připravil a potom takovou jednoduchou tabulku, na kterou se potom podíváme, jako z hlediska vůbec toho přemýšlení k tomu. Kdy další věc, která vám bude určitě jako velmi blízká, je integrita a důvěrnost. Což znamená vůbec, jako vede to na bezpečnost jako takovou změnu těch jednotlivých záznamů prostě, a tak dále. Kdybychom šli potom hlouběji do těch jednotlivých ustanovení toho obecného nařízení, tak tam potom zjistíte, že ty systémy by měly umět řešit i záležitosti, jako jsou cíleného některého zneužití prostě a tak dále, takže jako tam už to vede pro úrady na relativně těžké záležitosti. Řešení. Kdy? Abychom se nebavili čistě jenom o těch jednotlivých zásadách, které jsem vypíchl, alespoň novinka z hlediska právě obecného nařízení, které přineslo, byl přístup by design, by default. V Čechách tomu říkáme záměrná standardní ochrana, která vlastně jako vede k tomu, že už v okamžiku, kdy jednotliví správci a zpracovatelé řeší, co budou vůbec zpracovávat za osobní údaje, jakým způsobem, k čemu to vlastně povede a tak dále, tak se musí zamýšlet už od počátku, od návrhu vůbec, ať je to těch jednotlivých workflow, těch jednotlivých procesů,
ať už je to nasazení systému jako a tak dále, právě z hlediska toho, jakým způsobem bude zajištěna vůbec ta bezpečnost, to správné nakládání právě podle toho nařízení a tak dále, kde tohle by mělo být jakoby v vozovkách vyřazovací kritérium na některé informační systémy, což znamená, mělo by se právě posuzovat, jakým způsobem vůbec se přikračuje k tomu tím výrobcem nebo tím provozovatelem k naplnění těch jednotlivých záležitostí. Sami víte, že je to někdy jako velmi složité, protože u některých systémů absolutně netušíte, je to jako black box, jakým způsobem to jako uvnitř vlastně funguje. Takže to vede potom jako na některé záležitosti, ať už jsou to jako smluvní ujednání, anebo jsou to jako záležitosti nějakých prohlášení jako a tak dále, jakým způsobem ty systémy vlastně fungují, aby ti jednotliví uživatelé, kteří se teda půjde, nebo používají ty jednotlivé systémy, byly nějakým způsobem chráněni proti tomu, jak to my jsme mysleli, na tyhle ty přístupy řešili jsme. Tak, už jsem tady zmínil jako několikrát účel. Já jsem se připravil takovou jednoduchou cibuli, když jsem jako přemýšlel jako nad tím, jakým vůbec jako způsobem sdělit komplikovanou záležitost z hlediska účelu. Protože když si představíte, a snažil jsem se to udělat jako jednu obrovskou velkou množinu, všechny ty osobní údaje, které máte v těch informačních systémech, zpracováváte je, tak dneska s nimi pracujeme jakoby se všemi stejně, pokud nemáme prostě nějakou, řekněme, datovou klasifikaci, prostě, která by nás nutila jako nějakým způsobem se podívat na to, co tam za ty data máme, tak tím přistupujeme ke všem úplně zcela stejně. To GDPR nás nutí k tomu se na ta data podívat právě ještě z hlediska těch účelů, což znamená pro jaký účel vůbec ta data máme, kde je užijeme, jak dlouho je můžeme používat jako a tak dále. Já jsem chtěl jenom jako znázornit, že bohužel ty účely se nám samozřejmě prolínají z hlediska těch množin těch osobních údajů. A samozřejmě jedna z nejhorších věcí potom jako přesahují ty některé účely úplně jako přes ty množiny jako různým způsobem. Já jsem si dovolil takhle aspoň jako jednoduchou tabulku snad, aby to bylo jako daleko lépe pochopitelné. A to je přímo konkrétní z jedné konkrétní instituce, tuším, že z pojišťovnictví nebo z banky, některé procesy, které se řešily právě z hlediska informačních systémů, což znamená, řeší se, to je ten účel uzavření nějaké smlouvy s klientem, ale najednou si zjišťuje, že vlastně je tam jako těch věcí víc, kdy první aktivita je nějaké shromažďování údajů o tom pojistníkovi, o pojištěném jako a tak dále, nějak jsou tam nějaké osobní údaje, není to kompletní výčet, to je to jenom jako pro vás jako zhruba, abyste si uměli představit, o co se vlastně jedná. Kdy vlastně do těch jednotlivých informačních systémů tedy přijdou tato jednotlivá data, jsou používána nějakým systémem, jsou někde uložena, je tam právě nějaká expiration data, expiration date, jako expirace těch dat, která říká, tato data s nimi můžeme operovat v tomto daném účelu v nějakou dobu. Už samozřejmě informatik jako první jako přijde a říká, to je super, já bych mohl nějaký tigre jako časový, k čemu to mám jako pověsit, takže samozřejmě musíme ještě definovat potom, od kdy vůbec nám nějaká ta expirační doba začíná běžet. Ale už jsou to jako nějaká další data, se kterými vůbec jako ty systémy nepočítaly. Jak vidíte, některá ty osobní údaje, jako je třeba to jméno, příjmení jako a tak dále, ty se samozřejmě obvykle velmi opakují u všech těch daných účelů. Takže potom je problematika, aha, takže nám tady vyprší jeden ten účel, měli bychom ta data nějakým způsobem likvidovat, ale oha, ono to vlastně koliduje úplně s jiným účelem, který bude používat jako dále a tak dále. Takže jakým způsobem, kdy to případně smazat, máme to víc tabulích, je to víc databází, kde to vlastně máme jako a tak dále. Vůbec se jako nad tím zamýšlet, aby jsme s tím vůbec mohli nějakým způsobem pracovat. Takže jenom proto, aby jsme jako v rychlosti se jako podívali na to, na co je vlastně ten účel toho zpracování, jakým způsobem se zapisuje. Když jsem bádal, řekněme vůbec, jakým způsobem se podívat na ty informační systémy z hlediska GDPR, tak jsem přišel na takové, řekněme, jako tři základní přístupy toho, jakým způsobem vůbec se GDPR v těch informačních systémech řeší. Buď je to, byl to takový ten prvotní vektor toho směru, jako typu, když už se do toho pustíme, tak uděláme to GDPR v uvozovkách tak dobře, že můžeme říct všem svým uživatelům, že jsou vlastně GDPR compliance. Protože v okamžiku, kdy budou používat ten náš systém, ten bude vlastně jako na všechno připravený, tak ten okamžik i ta společnost musí být samozřejmě compliance s tím systémem. Absolutně skoro jako neřešitelná záležitost.
protože ty jednotlivé společnosti mají absolutně jiné obchodní procesy. Je tam v těch bankách jenom jako pro představu, jako je třeba, já řeknu, 11, 12 jako různých systémů, prostě, které jsou mezi sebou jako různě propojeny. Vůbec ne ještě automatizovaně, což znamená, zkoušeli se jim posílat různé notifikace různým administrátorům různých systémů, udělali tohle, udělali tamto. Tohle jsme se asi nechali inspirovat ještě děrnými šítky, které určitě všichni jako nepamatujete. Kde probíhaly různé barvy, jako aby se předpočítali, jestli je to správně, takže zapomeňte na to. Takže to jsou záležitosti, kde se ty systémy snažily jít jakoby tím směrem, snažily se korigovat i toho svého uživatele, toho svého klienta, převézat k tomu souladu a ukázalo se, že to je opravdu cesta jako klikatá, trhitá, skoro neřešitelná. No. Řekněme potom, druhý extrém jako problému je ten, že většina těch systémů není ani ve stavu té minimální připravenosti. To je to, co bychom určitě jako toho měli každý jako se snažit jako dosáhnout minimální připravenosti, to je prostě úplně základní linka toho, co by ten systém měl umět, co to je. Je to to, že ten správce nebo zpracovatel je alespoň schopen v tom systému udělat to, co udělat musí. Jo, z hlediska toho GDPR. Jako první problém, řeknu úplně jako základní, byl už třeba jen úplný výmaz dat. Protože prostě většina systémů ofleguje, smazáno, jako hotovo, vyřešeno. Což si dovedete představit, že pro útočníka, který odcizil databázi, jako, nebyl úplně jako překážkou. Takže vůbec jako tohle to je, řekněme, úplně minimální záležitost, kterou by každý ten systém měl jít. Takže systém minimální připravenosti, obyčejně ti uživatelé očekávají něco jiného, co jsem nazval něco jako na oprávněným očekávání funkcionality. Je to to, že už některé funkce toho systému ví, jakým způsobem se k čemu vlastně překročit, co je třeba koho informovat, co je třeba udělat, co komu zobrazit prostě, a tak dále. A ten okamžik je to úplně nová funkcionalita, prostě, která ještě není definovaná. Není na to žádným způsobem ještě jako ten náš IT svět připraven. Je to mimochodem tenor jako mojí vizitační práce, potom jako zabývat se tím vůbec jako nějakou metodologií toho compliance, co by tam vlastně jako mělo být. A jakým způsobem si vlastně čeknout, jestli ten systém tím způsobem jde či nejde. Takže to jenom jako tak zhruba, abyste si uměli představit z hlediska těch vůbec jako záležitosti, jakým způsobem ty systémy v jakém stavu můžou být. Mimochodem zajímavé bylo prohlášení, tuším, že právě ECI, které právě jako říkalo, že ta problematika, ač software inženýrství předpokládá samozřejmě jakékoliv jako stavy, na které reaguje vývojem těch informačních systémů, tak ta problematika jak vůbec na základě jako kontextu, metadat, jak vůbec nějakým způsobem jako řešit tu funkcionalitu, že je tak složitá, že upozorňuje jako všechny uživatelé informačních systémů, že ač nastala účinnost GDPR, tak aby se nespoléhali, že ty informační systémy budou samozřejmě v souladu s tím nařízením a tak dále. Takže já jsem chtěl jenom jako ještě v rychlosti ke konci ukázat některé implikace vůbec, které z toho, co jsem tady vůbec jako povídal, kam vůbec vedou. Čili první záležitostí, kde se setkávám neustále každý, vůbec jako bezpečnost při vývoji dnešních informačních systémů je pořád jako prostě na úplně 999. místě prostě jako pořadí jako nějakého řešení, protože když se o tom bavím i takhle s lidmi okolo, tak samozřejmě všichni říkají jako práce to náklad, jo, jako díro. Kromě jako dejme tomu jako nějakého reputačního rizika, co jako celkem nic moc neděje, takže tohle je prostě věc, která se nechá jako nějakým způsobem zminimalizovat. Další záležitostí je to, že máme tady nějaké osobní údaje, což je nějaká množina těch dat. Otázkou je, jestli bychom si nějakým způsobem neměli těch systémech označit. A navíc ještě jako pro vaši informaci nemáme jenom osobní údaje jako jednoho typu, ale máme minimálně ještě zvláštní kategorie osobních údajů, což jsou nějaká, prostě říkali jsme říkali, citlivá, vedou, jsou taxativně uvedená, jako prostě nechá se to jako docela identifikovat. Někdy i strojově docela, takže nějakým způsobem kategorizovat, řekněme, ta data v těch informačních systémů. Tak. Potom zamyslet se vůbec nad tím, že najednou i to GDPR tím přístupem se nám kouká na ty uživatele trošičku jako jiným pohledem.
nemáme prostě klasické prostě ty skupiny těch životů, tak jak jsme byli zvyklí, ale najednou to GDPR po nás chce, aby jsme nějak jinak pracovali třeba s dětmi. To byla mimochodem jedna ze záležitostí, která procházela tou lokální právní úpravou v těch jednotlivých státech, což znamená, u nás je to 15-letá hranice, různě příhraničí je to různým způsobem jinak, což znamená, když budete dělat, ale řeknu třeba nějaký multitrendní jako systém pro více zemí, tak vám může jako dopadnout to různě pro každého tranta jinak. Přibyla nám nějaká jiná další role, kterému říkáme DPO, Data Protection Officer. Je to nějaký člověk, prostě, který se má starat a musí být v nějaké určité velikosti těch společností. Musí být jmenován, musí tam být, tam má nějaké pravomocně od něco se starat, takže na jedno ty systémy měly umět mu poskytnout nějaké údaje. Právě i z hlediska nějakých funkčních, řekněme, záležitostí toho informačního systému, kdy, řekněme, ta funkce sahala přímo konkrétně na nějaké ty data, by měly být asi navázané nějaké účely, což znamená, aby jsme vůbec jako měli řídit těch systémech jako nějaké účely toho zpracování. Což znamená, s jakým účelem vůbec jako tím datům jde, protože samozřejmě v těch databázích většině ta data máme na jednom místě, nebo snažíme se prostě nějakým způsobem efektivně při návrzích těch databázích s tím pracovat, což znamená, vede to pořád jakoby na jednu tu konkrétní datum, už to řeknu, ale z různých funkcionalit pod různými účely různých uživatelů při různých situacích jako a tak dále, což znamená, tam nemusí to vůbec korelovat s těmi účely, proč ty data byly vůbec získány. Další záležitost právě ty expirační doby, umět s nimi pracovat, s těmi daty, umět nějakým způsobem a za to tak dále. Jeden z těch záležitostí, jak jsme právě říkali úplně na začátku, souhlasy a přesouhlasování u nás, je to další záležitost, když si tam představíte, jako prostě umět dokázat, kdy, kdo, a ty konečně to má nějaký vývoj, co znamená, ty souhlasy se nějakým způsobem upravují na různou nasadení, kdy dynamický biometrický podpis, Bůh už žádá o souhlas biometrii, potom zase je likviduje, takže prostě zase je to pryč. Ten člověk mezi tím jednou povolil, jednou zrušil ten svůj souhlas, potom ho zase znovu povoloval, protože něco potřeboval podepsat prostě a tak dále, v jakém čase, jak to bylo. Teď na to máte zase navěšenou nějakou funkcionalitu, prostě, která třeba rozesílá nějaké prostě marketingové výzvy, něco prostě informuje prostě a tak dále a tak dále. Takže v jakých stavech ty souhlasy vůbec byly, v jaký konkrétní okamžik, jak se jim pracovat a tak dále. Minimální funkcionalita, která je prostě úplně nejdůležitější, alespoň z hlediska vůbec výkonu práv subjektů. Rozdělil jsem vůbec jako ty požadavky na nějaké obecné, což znamená, že musí mít, jakoby, řekněme, každý systém potom nějaké konkrétní, což znamená, řeší se v každém konkrétním systému, s konkrétním klientem nebo uživatelem speciálně tak, jak je má on z hlediska toho biznesu. A když se podíváte na některá práva právě, které by měl ten informační systém umět pomoci řešit, tak jenom jako tady vypíchnu, protože čas mě pomalu limituje, tak jenom vypíchnu ku příkladu první přenositelnost údajů, portabilita jako jeden z obrovských problémů vůbec v některých technických řešení, některých systémů docházelo k tomu, že docházelo k většímu porušování práva, jako takového práva, než kdyby to ty společnosti neřešily. Proč? Protože kdyby neřešili tu problematiku přenositelnosti, tak by zasáhli do toho jednotlivého práva na toho subjektu údajů na tu přenositelnost, když to takhle přenášeli, ale byly to, řekněme, po příkladu třeba s pojišťovny si vybavili, tam byly fotografie z něho, protože jako těch jednotlivých účastníků, prostě, jako, takže bylo zasahováno do práv jako třetích stran prostě a tak dále. Co si já představuji jako absolutní peklo vůbec řešit v informačním systému, je právo na omezení zpracování. Když si to představíte, právotvůrce měl myšlenku, že vlastně jednoduše se vezmou ty jednotlivé záznamy z těch informačních systémů konkrétní fyzické osoby, která požádala o to omezení zpracování za nějakým cílem a že se vlastně přesunou ta data do jakoby jiného systému, jako do karantény a v ten okamžik prostě jako bez problémů ten systém jako běží dál a ta data prostě, kdo si oni žádali, máme v karanténě. Takže to, jako, to se dovedu představit jako absolutní peklo. Fyzicky jsem ještě se nepotkal nikde systému, kde by to bylo realizováno. Obvykle se povedlo to, že to právo bylo realizováno tak, že
dříve se vyhovělo některým věcím, protože tím může podepřít třeba právo na výmaz, právo na opravu některých záležitostí a tak dále, pozastavit to zpracování. Takže dříve bylo raději vyhověno tomu cíli, jako typu raději vás smažeme, raději vyřešíme tohle všechno jako procesně, než vůbec jako řešit nějaké pozastavení, jako zpracování či jednotlivý systémem, protože jako samozřejmě ty důsledky vezmeme si jenom prostě business intelligence, jako má to tam být, jako prostě nemá to tam být, má to být jako vytrženo odkud. Z různých jako vůbec máte nějaké povinnosti i vůči státu, takže finančně zprávat si a tak dále, má to tam být, nemá to tam být, z jakých okolností, co tam jenom má být, se problematika. Takže jenom nakonec taková jednoduchá mind mapa, kdybyste se chtěli jako zamyslet nad těmi jednotlivými realizacemi těch jednotlivých práv, kam to vede, je to opravdu záležitost jako krásná, myslím si, že by vás určitě bavila. Ale co jsem vás chtěl určitě poprosit, jak budete řešit, budete vyvíjet informační systémy, budete řešit ty jednotlivé záležitosti, vzpomeňte si na tu ochranu osobních údajů, že tam zatím nějaká problematika. Určitě, aby i tím znamenám jako z hlediska toho recitálu 88 na toho obecného nařízení, že odpovědnost samozřejmě vždycky leží na těch jednotlivých správcích a zpracovatelích, což znamená, zase jenom, když si to jako představíte, pojem jako ten zpracovatel je pro vás třeba jako ten provozovatel toho hostingu, kde máte třeba ten dedikovaný stroj třeba, jo, nebo něco podobného, někdo, kdo to pan dodává tu stříku díky níž vůbec běží ten systém. Tak to jsou ti, kteří jsou nějakým způsobem za to odpovědní, nicméně právě i to GDPR počítá s tím, že všichni by na vás měli tlačit jako na vývojáře těch jednotlivých systémů s tím, abyste prostě na tím myšlenky mysleli a přistoupili k tomu vývoji těch informačních systémů úplně jiným způsobem. Nakonec vidíte, tak jako z hlediska, když jsem měl vysvětlit na říká se tomu IMZ jako instrukční metodické zaměstnání, je to pro policii ČR, pro kriminalisty, tak jsem měl jen příspěvek z hlediska SQL injection, tak jsem si říkal, tak tohle nevysvětlím. Tak se to povedlo jako velice dobře. Tak jo, děkuju za pozornost, mějte se. Já taky děkuji a já myslím, že ještě můžeme mít aspoň jeden nebo dva dotazy krátké, pokud někdo má, nechci to úplně ustříhnout. A tak já běhnu za vámi, protože dopředu je slyšet, vzadu by vás neslyšeli, takže kdo první? Já bych se chtěl zeptat, prosím. Můžu poprosit, máte si mikrofon. Děkuji. Já bych se chtěl zeptat, mě tam zaujal ten rozdíl mezi archivem a zálohou, a zejména asi v souvislosti s výmazem dat, s tím právem na výmaz. Jestli jste schopen toho to trochu víc rozvést, jaký tam je ten rozdíl. Jako ta základní problematika je daná v tom, že samozřejmě ta provozní záloha je dělaná za úplně jiným účelem, a to je umět obnovit ten systém do nějakého stavu, nějaký reálný čas. Ty archivy jsou úplně za jiným účelem, a to je opravdu archivujeme archiválie. To je co, což znamená nějakou vyčleněnou množinu dat, z nich nic neobnovujeme, což znamená, tam nemáme jako veškerá ty data jako jedna z těch provozů z těch systémů, což znamená, se tam právě přesně vyčleňujeme. A z hlediska opět těch dob toho uložení, na co vůbec v zákoně máme nárok, tak to dlouho archivovat. Řeknu příklad třeba jako údaje, já nevím, řeknu třeba faktura, tak tam, já nevím, pokud jsme plátci DPH, tak jsme tam, já nevím, určitě v 10 letech třeba, protože tam máme nějakou vnitrostní povinnost vůči státní správě. Pokud jsme, já nevím, z hlediska, co se mi hodně stává. Nikdo totiž nerozlišuje z těch biznisáků, jako nebo to, kdo řeší GDPR v té firmě. No. Jestli je to technik, tak aspoň vidí do toho, že pro klasický business procesy nemáme jenom ty business aplikace, ale že tam existuje ještě nějaký support, jako vůbec jako nějaký technologická část, jako. Což znamená, to jsou jako prostě nějaký data, se kterými nikdo v tom podniku absolutně nepočítá, vůbec netuší, jo. Což já nevím, jako řeknu příklad třeba jenom, když si měříte, já nevím, řeknu třeba Google Analytics, je úplně běžná věc, jako úplně jako záležitost, aby jsme věděli, jak nám to běží, z čeho tam ty lidi přistupují, jak to jako optimalizovat a tak dále. Tak to jsou třeba data, které by vám, řekněme, propadly třeba jako některou tou zálohou, ale vůbec jako nejsou určený jako na to archiválu, že o těch 10 let, což znamená prostě jako na těmi daty se díváte a do toho archivu přesouváte opravdu jenom to na tu dobu, jako máte tu zákonnou možnost s nimi nějakým způsobem dál pracovat.
jo? Aspoň obecně. Poslední dotaz. Já si chci dát, jak vůbec GDPR teďka řeší úřady? Já vím, že měl být člověk, který pomáhá s GDPR úřadu, až si takhle víc úřadů mohlo najmout jednoho člověka, ale u menších obcí jsem vůbec nevěděl, že by někdo takový existoval. Ne. Teď se asi ptáte spíš jako na tu roli toho DPO, že jo? Na toho roli toho pověřence. Protože chtěl jsem zrovna jako první, jak jste říkal, a jak úřady řeší, jak jsem tě říkal, vůbec, jako je to docela rychlá. Ale nám tam jako vneslo do toho problematiku několik věcí, třeba i z hlediska té na limitace těch restrikcí jako vůči státní správě, nevím, jestli jste postřeli. Prostě je tam jako diametrální rozdíl mezi tím, když se něčeho dopustíte vy, jakým způsobem může být sám sankcionován a jakým způsobem jako orgány veřejné moci. To je prostě jako diametrální rozdíl. Vy se ptáte, ale jako na to DPOčko, ta problematika, já jsem to spíše na úrovni krajů, jako aspoň co, s kterými jsem jednal. Ty jsou právě přesně výše, jako mají i vyšší rozpočty a řešeno bylo. Z hlediska těch jednotlivých obcí, jako vím, že když jsem přijde na problematiku elektronických podatelů, tak říkali, že my jsme tady sami jako starosta a potom tady mám případně jako jednu asistentku, jako vůbec jako nejsem schopen jako pojmout za jedno ani, co na mě dopadá a tak dále. Takže neumím úplně exaktně říct, ale nic převratného nebude a možná někdy i lépe, než jsem viděl jako poradce za 1000 korun jako měsíčně v uvozovkách, které se právě skládaly někde na to bylo tuší někde okolo na Ostravku, jsem od nich viděl, jakože se tam zgrupovali týmový uvozovkách DPO a říkal jsem si, jako, jak jsou potom schopní, když jako naberou třeba jako, 20-30 subjektů, jako tu problematiku řešit. Neumím úplně říct, jestli to bude úplně správné, ale nicméně exaktně úplně odpovědět. Tak jo, díky. Takže děkujeme ještě jednou.